Dámy a pánové, vidíte, co je napsané tady na té čepici? Nejsem influencer. No cap. Samozřejmě, pokud se na to dívá nějaká firma, která by mě chtěla sponzorovat, kámo, jsem mega influencer, dejte mi své peníze, dík. Každopádně, za tohohle krásného, jasného dne se vydáváme na naše další dobrodružství 7 Days to Die. Pochodem tou dobou, co vychází tady to video, tak má být v Čechách jako nějaká katastrofální povodeň, má všude chcát jak svině, takže doufám, že jste v bezpečí. Každopádně, dneska nás čeká tenhle ten tier 4 quest na infestaci nějakého bytu. A nebudu lhát, jako nemám z toho nutně bobky, jo, ale myslím, že to bude celkem sranda. Tamhle je radiační policajt, tak zkusíme tamhle pána policajta vypnout. Dobrý, on je, kámo, to je tak top, on mě prostě nevidí. Víte, já teďko přetáčím dvě videa, protože editor odjíždí a trošku mě mrzí, že jsem si stále nemohl přečíst vaši odezvu na tohle ten build, protože mi přijde, já nevím, já se nechci opakovat, jo, já nechci říkat furt dokola to samé, ale prostě mi to přijde broken a je někde tady, jo, hele, tamhle, a on se prostě zastaví. Ten jenom se probudí a je jako, to byl asi vítr. Bench press, já si můžu vzít bench press domů. A tohle hádám taky. Kečkej, já zkusím, kámo. Čum. Jít. Rotopet, já si můžu udělat svůj vlastní gym u sebe doma. Kámoško, tohle je skvělý. Vanu si bohužel vzít nemůžu, ale kitku jo. Tak, pokračujeme dál, nezastavitelně. Tyhle, tady je zombíku jak svině. Tady je světlo, který mimochodem já se bojím, že nemůžu jako úplně rozstřelit. Tak, tady někde, nic, okej, okay, party girl. A pod tohle světlo nemůžeme, jo, takhle to tady funguje, ale vy většinou můžete najít nějakou cestu, která vede mimo světlo a můžete je prostě takhle vysnajpit. On level 52, let's go. A aspoň někoho chci, kámo, aspoň s někým chci utkat. Easy. Stále se snažíme získat elektrikářský učebnice, kterých potřebuju, vole, já nevím, hodně. Myslím, že třeba 20 realisticky, což je jemně frustrující. Protože do té doby se doma nemůžeme udělat dveře a jako ono mě to k ničemu nepomůže. Mě to doslova jenom jako přidělá práce navíc, ale bude to hezký, bude to stylový. Co tady slyším, kámo, tady vzdychá někdo, slyšíte to taky? Ten týpek je literally já, když si někdy dám alkohol. A už jsem přišel na to, kdo to tady skuhrá. Tak, ježiš, já slyším ptáka, děláš si srandu. Pipe machine gun, ne, to je šnicl. Jedna věc, který bychom dneska mohli dosáhnout, tak je tier 6 equip, protože máme 97 ze 100, jestli tady najdeme vlastně jenom jako potenciálně i jenom dvě knížky, tak jsme schopni toho dosáhnout. Tady jenom jeden chilluje. Je to infested clear tady ten quest, jo, takže většina zombíků bude fakt až jako na konci. Přemýšlím, zahrádku bychom se tam taky někdy mohli udělat, já bych jako mohl začít sbírat semena. Hele. Bloodbag, na cože jsem ho potřeboval? Jo, na ty Ford Bites, ano, ano. Kdybyste měli nějakou přebytečnou krev doma, tak rád si ji vezmu. Ty kokos, to je ale dobrá vila, taky bazén. Tamhle někdo chilluje bazénu. Jo, to je radiátor, Vlastně jsem toho druhého trošku probudil. Dobrý, he dead. No a tady je jako vyloženě radiátor party. No tak pojďme. Já nejsem si jistý, jestli bych měl jako měl jít tudy. Díky bohu je noc. Tady je hazmat, lumberjack, feral. Víte co, pojďme taky pro jednou je mlátit na blízko. Ono to je jako úplně jedno, jak to uděláme. Kámo, má to být takhle broken, nebo je moje hra broken? A nic, jdeme dovnitř. Pokračujem. Kámo, našel jsem. Za prvý recept na Fortifying Grip, to mi je jedno, ale našli jsme první armor, takže kolik dostaneme? Yes, dva, takže nám stačí se najít jeden a máme stovku, to znamená tier 6 questy, teda tier 6 equip, bože, sorry. A tady máme hned tři knihovny, kámo, takže barbed wire moc schematik. Jako za toho elektrikáře bych se taky nezlobil. A bohužel nic. Kdybych sebou netáhl, vole, celý vybavení do gymu, tak bych možná ani neměl problém s místem v inventáři. Tenhle barák je strašně matoucí. Já třeba nepobírám, jak v takových barácích může někdo reálně žít. Samozřejmě osobně by z toho jako absolutně drblo. Jo, a teďka tohle světlo podle mě taky nemůžu úplně zničit. Já pedá strašně moc knížek, který už mám a já bych jako, musím říct, extrémně rád je všechny odnesl do, jak se to jmenuje, do motorky, jo. Ale nejsem si jistý, tamhle. Tak to by nám sobě tak hrozný, ne? To taky mohli by zařídit, že vám ty knížky už, že vám tolik nepadají ty, který už máte, jo. Protože koukejte, kolik, já mám, kámo, třeba 10 knížek na recepty, který už mám. Tady jestli někdo bude, tak se asi jako, díky bohu. Já se snažím mluvit míc prostě, já jsem poslouchal nějaký svoje starý epizody, starý, jako by myslím předchozí, a můj slovník tam byl, řekněme, ne 100% optimální. A jako mě nevadí mluvit prostě, ale tam to bylo fakt přehnaný. A dám, že tady bude ten pravý bordel. Tady se to rozsvítilo nahoře ten radar jak vánoční stromeček. Takže, pošleme tam, já nemám Ford Bites. Můžu tam vůbec něco poslat, kámo? Painkillery?
odolání na omráčení, budiš. Tamhle se jen tak prochází policista, dobře. Tak uděláme nějakou policejní brutalitu, ne? Pup, já se tady s dovolením schovám. Vůbec si mě nevšímejte. Kam ten spider jde přímo ke mně. To není spider. Tohle mě třeba nevadí, kámo. Počkej, koukejte. Bum. Já musím takhle snipnout jednoho po druhém. Tohle můžeme, myslím... Yes. A teď jsme tady úplně inkognito. No, 5 nábojů, takže na to musím s nima naložit dobře, protože pak budu muset reloadovat, musím na to myslet. Tak tobě tady ustřelím nohu. Jdet. Do prdela. Opatrně. No to je taková... Mně přijde, že z toho dělám víc hororovku, jo, v ten moment, kdy já jako... Kdy hraju ten stealth. Že to je jako, nesmí mě vidět. Tak a teď zkusím jako zmizet tak, aby mě ten policajt neviděl. Bum. Hotovo. Oni tady cejtěj, vole, cejtěj tady můj pach, ale nevidí mě. To je, kámo, skvělý, to je prostě, absolutně nemá chybu, na ten zbytek už vymlátíme kosou, kámo, nehledě na to, co se stane. Tady se ještě někdo prochází, kámo, já vím, že tady je někde spot, on je někdo veprostřed, kámo, tady někdo je přímo jako pode mnou. Dobře, budeme dělat, že to neslyšíme a prostě si to tady vylutíme, ale hromada nábojů, nádhera, on prostě tímhle je na sebe trošku poštvu, ale tak ať. Jo, jeden rychlej unboxing, hovna. Ještě větší, neba ne, 2 elektrické knížky. Mua, tak se mi to líbí. To, na těch bych chtěl ten dvojitej skill. Tady další treasure mapa, super. Bohužel v treasure mapách paradoxně nebývají ty návody, které bych ocenil nejvíc, ale nebo jakoby skill pointy, jo. Ale hele, pojďme, teďko elektrikáře 49,50. Máme senzory, super. To není to, co jsem hledal, ale jakože vezmu si to. No a jdem teda zjistit, kde je zbytek těch debílků, co tady na mě vole syčej. Hele, tamhle je jeden, už má polovinu životu. Tak, moje zredukujem na minimum. A hra mi sice neříká, že jsou tady, ale já je tady vidím, takže tam tak nějak jako jít musíme. Ty vole, za vama do té vody nejdu, hey boys. Tady takhle odpálíme. To je fake mrtvola, ok. Tak tady mi svítí nějaký policajt, ale... O, to je celý? Ježiši. Čili, takže to je vše, doopravdy? Kokos, tak většina, co tady hřvala, tak jsou tady bocáskové, který prostě jsou úplně irrelevantní. Bazén fakt dobrý, až teda na to, že jako můžete skočit přímo na... Ježiši Krista. Dobrý, já jdu zase nahoru. No hele, sranda byla. Nevím, na to, jaká je to hezká vila, tak ten quest byl docela nuda, musím říct. Těším se na týr 5. Ale předpokládám, že to bude celou dobu pořád stejně těžký. Já se mimochodem chci podívat, tady, tamhle je pošťárna, tady je nějaká další vila. Já chci vybrat všechny crack a book a podobné věci, protože tam máme největší šanci na ty knížky, co hledáme. Tak, tady pošta teda, tam začneme. Počkej, proč to má? Má 4 hvězdy. Jesus. Já s dovolením půjdu tudy. Děkuji pěkně. Tak, a předpokládám, že tohle nemůže přece mít, vole, nemůže být tak těžký, jak říkají, ne? Tak, bugs choose. Líbí se mi, jak se nám zvednul ten sneak damage mimochodem. Ježiš, ty ona tady celou dobu. Jsi tu místnost málem vylutil. Nade mnou baborka. Tak tyhle ty mailboxy v sobě mývají dobrý recepty. Hele, jedna. Druhý armor, takže ho máme na 100. No tak, krása. Hele, to je všechno, co jsem jako... Dobře, skoro všechno, co jsem chtěl. Takže, armor můžeme přečíst už i tak, protože to nás dostane na 100. Hned jak přijdeme domů, tak vycraftíme novej recept. A 5% víc expů ze zabití v noci. No tak to je nádherné. Jak mám jenom level 52, kámo, já potřebuju... Aspoň 200. A to byla teda pošta. A co tady ještě máme dál? Salon. Je ten salon, je to, co máte 4 hvězdy. OK. Tady úložiště, Atlas Metal, knihovnu. Jako takovou jsem tady zatím neviděl. Piss off. Dobře, tak já teda jdu pryč. Tady policie, working stiff tools track. Track teda, sorry. 2x scrapping for fun. Tak to není moc fun. Pak dlouho jsme nenašli nějakou legendárku, kámo. Trošku mě to mrzí, už je to, já nevím kolik, 3 epizody. 3 epizody jsme nešli žádnou legendárku, to je 6 dní, kámo. Já možná málo lootím a moc stavím a dělám takovýhle hovadiny. Možná bych měl prostě čistokrevně explorovat, dělat ty questy, dodělat tier 4, jít na tier 5. Nevím, co je tady jako nejlepší postup. To je v GTAčku tady, to je, když prostě projíždíte okolo okolních aut, dělá to ten tam slalom. To ovládání je teda značně horší, ale... Jen, my jsme oba takový hustleři, ty vole, v 5 ráno, ty tady seš, máš otevřeno. Já tady jsem. Mám hotovej quest, makal jsem přes noc, nespal jsem už 28 dní. Ale postel pro tebe mám, jenom aby jsme se chápali jako dobře, jo. Vlastně vůbec nevím, co se tady od ní vzít, to jsme si ty Fortbys třeba. Ty odměny za questy jsou fakt čím dál tím horší a já jsem tím jako velmi fascinovaný. Tak vezmem další infestit, tady máš Almedia Residence. Všechno je hrozně daleko. Plus 4 tier points, mimochodem každý quest má asi jiný tier pointy a je možný. No ale ty vole, Judy Witch dělat nechce, takže vezmeme ten infestit clear. Judy Witch mě hrozně nebaví,
jsem ji dělal milionkrát. A jo, co tady nemá úplně ty knížky, které bych chtěl klasicky, že já jako vůbec to ještě řeším. Ne, počkej, Electrical. 3 Electrical knížky. Kecám. Sorry, Jen, že jsem tě treštulkoval. Jsi nejlepší. Jsi double pocket mod schematic. Let's go. A asi můžeme vzít i Tools Digest, ať máme co nejlepší toolky, co nejdřív. Kámo, tohle je mimochodem mod, který vám umožní najíždět do zombíku a to absolutně potřebuju. My sice ještě nemáme 4x4 jako auto odemčený, ale ten mod na to stopro potřebuju. Takže hezký odměny od Jen, pojďme si vzít nerdský outfit. Já možná ty knížky nebudu číst teďko. Pojďme si prvně vycraftit ten šestkovej týr. Já teda doufám, že na to mám materiál, jo. No a počkej, já jsem... Má to jeden háček, ale budeme potřebovat co nejvíc tady těch armor crafting kitů. Problém je, že jakože izolepy už těžce nemám, mě totiž došlo všechno lepidlo. A zcela evidentně i cloth, kámo, co s tím dělám, s tím materiálama? A dobrý, cloth mám, jsem jenom slepej. No, já, ono to bude znít divně, ale musím vzít všechny kosti, které mám, jakože jich mám 12. Neptejte se, proč mám v bedně 12 kostí, nejsem Jeffrey Dahmer, myslím. Ale já potřebuji jít vycraftit lepidlo, což trošku bolestivý, protože přijdeme o 30 vod, ale nic jiného mi nezbývá. A můžeme vycraftit nerd outfit s kvalitou 6. Samozřejmě musím myslet na to, že potřebujeme legendární součástky na to, ale to naštěstí mám ocel relativně taky. No a dámy a pánové, máme nerd outfit s kvalitou 6, což... Důvod, proč jsem to úplně prioritizoval, tady ten nám dával extra skill point šanci 20%, teda nám dává 50%, což znamená jinými slovy to, že já když teďko si to vezmu, tak jsem teď dostal vlastně 5 skill pointů, jo, takže je to big, stejně tak Tools Digest, jo, můžeme se dostat Steel Toolky kvalita 5, Salvage Toolky, je to strašně OP. Tak potom ještě budeme dělat assassin věci a podle těchto těch statistik se mi nejvíc vyplatí rukavice, akorát co nemám, legendary parts, jasně. Ještě tady můžeme vybrat nějaké zásoby. Rukavice mi zvednou attack speed z 10% na 20%, potom outfit, který mi zvedne efektivitu sníkování z 10% na 20%. Ale kámo, já fakt jako koukám na ty bonusy a já eventuálně třeba minor outfit, představte si, že udělám minor outfit a půjdu prostě hodinu jenom kopat. Mám to přidává prostě menší stamina loss o 30% víc harvestu, 50% větší block damage, já budu cokoliv one-shotovat, absolutně cokoliv. Takže teda, outfit, konečně tam dost materiálu, potom teda hood, ten nám ještě zvedne sneak damage a možná mi vyjde, já budu mít celý set, kámo, já to vidím. Yes, assassin botky, let's go, máme celý set, víc a víc jakoby kitů nemáme a tohle bude hrozně satisfying, protože nejenom, že my tohle to můžeme všechno rozebrat, odstranit, ale těch slotů, co já budu mít na mody, to si myslím, že bude velmi big. Tak, fitneme se celý do šestkovýho a kolik mám, 4 sloty, oh yes, takže treasure hunter. Agility? Ne, to nemůžu mít zároveň. OK, takže nemůžeme mít tržantra, tím pádem předpokládám ani extra intelekt nemůžeme mít v helmě zároveň. Já jsem právě doufal, že tam bude moc mít víc statů naraz, ale OK, to tam nejde. Dobře, respektuju double pocket, armor plating, customized fittings, ne, cigáru tam potřebujeme. Tohle to nám přidává prostě jednoduše extra armor, tohle lepší mobilitu, takže to vlastně bude možná větší priorita. A ještě tam teda můžeme alternativně mít světlo. Já přemýšlím, jestli světlo ani tolik nechci, mně přijde, že všude vidím docela dobře, ale můžeme se tam dát tu noční vizi permanentně, to je jako taková asi lepší verze světla, hádám. Jo, a já se nemůžu udělat mody na větší inventář, protože mi chybí šitíčka, já jsem všechny šitíčka použil na armory. Kámo, jakoby nevím, jak se jim to povedlo, ale mám z toho prostě takový feeling, že teďko se ty věci jako líp využívají v té hře. No, takže mám ještě vlastně hromadu volných slotů, takže mi prostě mi chybí materiály. To se mi v žádném předchozím playthrough si myslím nedělo a vůbec se nestěžuju, že se to děje, naopak jako miluju to. Takhle, pojďme přečíst treasure mapu a vyzkoušet náš nový set, kámo, protože tady tím bych měl být jako op. Mimochodem, herní stage check, kolik máme? 138. Jako soudědle toho, co potkáváme, tak to vlastně úplně perfektně sedí. Přemýšlím, jaký je adekvátní čas jet na Blood Moon. Protože tam nechci být moc brzo, ale ani moc pozdě. Jako přemýšlím, jak moc přidrzlej můžu být. Mimochodem, tady objevujeme taky úplně nové části mapy. Tak jo, pojďme to tady vykopat. Tohle by měla být rychlovka. Trošku mě mrzí, že fixli ten glitch, když jste mohli fakt jako jít přes stěnu a zjistit, kde to je. A, got it. Bam. Hotovo. Co to bude? 13 silveru. Ještě hele jednou diamanty takhle najít.
a ultra si chillujem, protože bychom mohli vyrábět jako nekonečno piedestalu. A to bych chtěl hodně. No já tady mám ještě tu infestaci 2,5 km odsud. A mimochodem, proč mám pocit, že jsem ve Wastelandu? No pozor. Ty říkal, proč tady vidím tolik těch psů a všeho? Wasteland je nejtěžší, před chvíli jsem měl game stage 138, teď mám 224. Wasteland je absolutně nejtěžší lokalita. A jenom jako pojďme zkusit, já vám jenom ukážu, co tady budeme jako potkávat na běžný bázi. Kde se ten snipe? Neflexím. Tohle má 5 lebek, jo. Já jsem chtěl jít udělat ten infested quest, ale možná stihneme obojí, uvidíme. Chválně, co tady bude jako za běžný zombose. Airdrop. Jej, tyhle prosím, ať mi to nedropujou někam. Jo, dobrý, dobrý zóny mi to dropujou. Tam chodem fakt velká benzínka. A ah, hele, už mě něco probudili. Kamo, já chci ukázat, jak je tato zóna těžká a tady jsou úplný dřeva. Jako zombíci. Absolutní lempláctví tohle. To bylo za zvuk. Ježiši Krista. Ok, dobrý. Pohoda. Bože můj. Říct, že já teda absolutně nerozumím téhle budově. Jak je jakože strukturovaná a kde je vlastně loot rooma. Jestli to vůbec nějakou loot roomu má. A měl jsem teda pocit, že teda na mě budou skákat jako... Čekaj, já mu chci nohu seknout. Kámo, počkej. Ne, chilluj. Bože, try hard, ty vole. Zaměstnanec měsíce, fakt. Ani zale, jdu rozbít sejfík, vezmeme airdrop a jdeme řešit Blood Moon, protože nám začíná za pár hodin a... Wow. V sejfu byl Perception mod. Je trošku shame, že si nemůžete do té palice narvat všechny. Ale sbíráme skill pointy, kámo, já tohle to třeba miluju absolutně. Prostě si o 50% větší efektivita. Každopádně, pádíme pryč. Co tam to tady chodí? Oh, mutant, kámo, tady je mutant. Koukejte na to. Ojojojojoj, chill. Chill, chlapče. Yes. Hezky, roztáhni. Je to... Jdem. Mám pocit, že mi zmizel, jo, tady je airdrop. A to je i vlastně docela jako směr, kterým budu chtít do svojí Blood Moon basky. Já bych se rád ještě stavil doma teda, když jsme u toho. Protože tam mám poťáky na XP. Ten na Blood Moon 100 prochcete. No dobrý, tak aspoň víme, kde je Wasteland. A počkej, tam on to působí jako obchodník Wastelandovej. Ne, tak tohle definitivně není obchodník. Nevermind. Tak, jeden airdrop. Double pocket mod, tak to vidím rád, samozřejmě. To hned nahradíme, extra slot do inventáře a nějaký další recepty. S mimochodem 100, to byl building bloku, super. Já, tak ty knížky jsou silně mid, ale nevadí. Hele, a rovnou mám cestu kolem rekta, takže bráško, kámo, bráško, okradu tě o nějaký věci. Takže poprodáváme nějaký bordel, ten perception mod. Já se opravdu tu nechám, kdybychom swapovali naše profese. Mě spíš zajímá, co bude prodávat za knížky. Wiring 101, yes. Ze mě bude nejlepší elektrikář na světě. Vehicle Adventures, chtěl bych vlastně tu 4x4, chtěl bych autíčko pořádný. Ona jezdí hůř než motorka, ale je stylovější, jestli se chápem. No a jinak tady má úplnýho bobka. Tak hele, Wiring 101 jsme na 58, no jako ještě nám něco trošku zbývá, bude to trvat, ne že ne. Mimochodem mám strašně moc nábojů, myslím, že v tom taky jako leží nám hrozný prachy. Že tady těch 7,62, který nevyužívám, a vlastně i tady těch 9 mm, tady v tom leží podle mě třeba 10 litrů, jak nic. A já rovnou začnu, raz, dva, tři, takhle brát a dávat si je sem do té bedny na hasl. Tak, vezmeme dva učící poťáky. Yeah. Dámy a pánové, tady tu část videa natáčím až vlastně jako další den oproti tý, co jsem natáčel tu první. A mezi tím se mi vyklubalo v hlavě pár myšlenek. Za prvý, příští video bych chtěl udělat ve stylu hraju Seven Days to Die do té doby, než najdu legendární zbraň, protože už mě to fakt štve a budeme prostě jenom dělat questy, budeme grindit do té doby, než padne legendárka. Opět si myslím, že editor se z toho bude chtít možná trošku zvencnout, protože to dost pravděpodobně bude dlouhý video. A teď bych to našel prostě ne v prvních 5 minutách, taky se to může stát. Vchodem, tamhle je zombík. A ona prostě... Kamo, to jsem tak moc sníky. To jsem tak moc sníky, že já doslova můžu lutit vedle zombíka, jako to hádám, že ten equip s levelem 6. Tohle to dělá. Každopádně druhá myšlenka, kterou jsem měl, byla, že bychom mohli zkusit dělat Blood Moon Basku v Wastelandu. Jenom vám řeknu proč, protože všimněte si, tady mám herní stage 138. Když přejdeme k naší Blood Moon Basce, kterou máme teďko, tak tam máme, já nevím, budeme tam mít si myslím kolem 100. Ale ve Wastelandu bychom měli třeba 250-300 vlastně během příštího Blood Moonu, dost možná i 400. A říkám si, že by bylo čistě zajímavý vidět, jak těžký Blood Moon to bude. Nemyslím si, že to tam budu dělat po každý, ale prostě bych chtěl jenom vidět tu úroveň. Ježíši Kriste. Proč přecházela slepice silnici? Můžeme to někdo vysvětlit? Já zapomněl, jak se mluví. Možná mám stroke. Tak přečteme knížku auta, jak jsme na 68. Kam, kdy bude vykámen nový auto, by the way?
To až na 80 se počítám, že? Na 70. Hej, 2 týry, máme 4x4, let's go! Potom ještě na 100 můžeme odemknout helikoptéru, pokud jste nesledovali nikdy žádnou sérii ze 7 Days, nebo jste to nehráli sami, tak možná nevíte, že tady je helikoptéra v týře, ale než se tam migrandíte, tak to chvíli trvá. Mimochodem, boholo jsem se, vypadám tak jako na 13 let zase. Já doslova vypadám stejně, jak jsem vypadal, když mi bylo 16. Já nevím, jestli je to dobrá nebo špatná věc, ale jakože koukejte, tady mi bylo 16. To je fotka s krafákem, jo, tady mi bylo 16. Já nevím, kam, když se podívat, já vypadám úplně stejně, what the fuck? Ale to je jedno, jdeme na ten Blood Moon už snad, kam, a sorry. Mně přijde, že se z těch 7 Days to Die stávají takový spíš jako podcasty s podkresovou hrou, kde já se tady prostě vykecávám o všem možných hovadinách a vy se to pouštíte do pozadí, takže většinou stejně nevnímáte, co ani říkám, hlavní je, že to tady dějou nějaký zvuky hry, bing bang bong, zabíjení zombíků, hezky se to tady hejbe, má to nějakou stylovou grafiku. Ještě bych mohl udělat lepší kvalitu zvuku, to si myslím, že je takový jako, chci říct, slabý point mýho kanálu, ale prostě ten zvuk, já nemůžu přijít na to, jak udělat dobrý zvuk, pokud je tady někdo zvukový inženýr, a věděl by, jak udělat můj mikrofon, aby zněl dobře. Teda neudělat můj mikrofon, prosím, nedělejte můj mikrofon, ale já prostě mám několik mikrofonů, jeden za 15 tisíc, tohle ten stál třeba 11 tisíc a nejsem ani za boha schopný to nastavit tak, jako ne, že bych to nějak hodně zkoušel, ale nejsem schopný to nastavit tak, aby to znělo prostě hezky. A myslím, že ten potenciál tam je, jo, ale když to je feral, tak dej sem nohu. Já přísám, už fakt jdeme na ten Blood Moon. Tam je tady pořád naše kolo, koukejte na něj, tady to začínalo všechno, teď máme takovýhle whip, já doufám, že nežádlí. Každopádně, pojďme omrknout, jestli to tady potřebuje nějaký opravy, protože bych se divil, kdyby po tom posledním Blood Moonu tady jako nic nevzniklo, tohle 100 životů. Nic velkýho, tyjo, 800, dobře, 400, dobře. Takže vlastně jednu část jsme tady měli téměř úplně rozbitou, tak to jsem nečekal. Přát máme z cobblestone, ale myslím, že velmi brzo už to budeme muset udělat i betonový, na druhou stranu asi to není potřeba. A mám ještě čas, takže jdeme se podívat, jestli tady někde něco najdem. Klutění. Kámo, tady jsem ani nebyl, takových kulečníků. Jo, asi byl, soudědle tady toho sloupu. Ale tři kulečníky, ty koko. Jdem tenhle barový stoličky. Miliarda železa, kámo. Oh, legendary party, ok, dobře. Já jsem tady něco nečekal, tak tohle. Každopádně máme 21:20, já bych měl asi pádit. Myslím si, že největší čas už je červená za 5:12. Dobře, technicky za 40 minut, kámo. Tady máte vždycky čas týhle hře. Já si říkám, já bych tenhle ten Blood Moon normálně mohl přejít tak, že bych jenom skákal po místech prostě. Co kdybych si udělal prostě takhle jako parkourovej nějaký ten, nějakou cestičku a jenom bych běhal prostě. Víte, vemte si, že bych teď jako takhle se rozhodl, že OK, tak já poběžím sem, hopla, jak Spider-Man, barabing, barabum. Ty zombíci by absolutně nestíhali, to jako by nemělo šanci prostě, ale vůbec. Jakože fr, žádná čepice, brácho. Tak jo, zaplouváme dovnitř, zapínáme pa... Ne, já jsem říkal, že to říkat nebudu. Dáváme kavčo, jedno, rychlý, a až nám sem přiběhnou první zombíci, tak tam pošlu možná i něco silnějšího. Tak jo, jsou tady, hele, tak dědečkův učící elixir, máme jenom dva na tomhletom Blood Moon, takže doufejme, že bude produktivní. Jsem rád, že máme tu šestkovou pistoli, možná bych si s ním měl sundat silencer, když nad tím tak přemýšlím, protože v případě, že mi sem přijdou policajti, jakože z toho pro přijdou, tak chceme dávat co největší damage a mít co nejefektivnější range. No a teď už jenom můžeme sledovat to číslo vpravo dole, jak se bude zvětšovat, protože to bude, au, vole, to... Dále, ani se nezeptáme, bez konsentu. Jo, a už je tady první, hele. Tak, dobrý, dostal hlavičku. A druhej. Třeba ta pistol dokonce dává šlupky, jako, ne, že ne? Je dobrý, že nábojů máme jako zbytečně moc. Nevím vlastně, kde jsem je vzal, ale nestěžuju si. Můžeme ještě zkusit tu magnumku, kolik má tohle? 57 damage, magnumka má 76, takže magnumka, počkej. Já zkusím takhle z toho sundat nějaký mody a dáme... Tohle a tohle na magnumku. A zkusíme, co bude efektivnější. Ona možná ty headshoty s magnumkou budou na policajty lepší. Ona má totiž větší Philip Wrench. Mimochodem, můžeme se pozastavit nad tím, že mi sem zatím přišlo nula radiátorů. Jakože nula. To je hrozně divný. Mimochodem, tamhle vidím zombíka seklýho. Ne, nevidím, OK. Asi to bude tou jako herní stage, která je v tomhle biomu, což je 94. Ale jo, furt je to divný. A dobrý, pan policajt. Ty vole, na dvě rány magnumkou. Jako na Warriora dobrý. Jenom dvě hodiny Blood Moonu za náma, čtyři před náma. Tím se nic zvláštního nestalo, nechodí žádný super zombíci. Je to celkem nuda, tamhle je policajt. Ta magnumka je dobrá, ale musíte se trefovat do hlavy, no. Takhle, přesně. Jo, tak to nebylo.
Ježiš. Policajti po mně z nějakého důvodu neplivou a já strašně přemýšlím, čím to je. Jestli jako já z nějakého důvodu jsem jako špatně třeba viditelný díky tomu gíru, který na sobě mám, ale prostě po mně přestali plivat. A slyším Birba. Ale nevidím Birba. Pojď, ne? Blbečku. Kdo to má hledat? Dobrý, budeš tady se mnou. Vyřešeno. Myslíte, že ty zombíci chtějí můj mozek? Jakoby můj mozek není něco, co by bylo obecně žádoucí pro kohokoliv, ale s tím, jakým způsobem ty zombíky vidím, že prostě se snaží dostat do mý basky a dávají do toho nula myšlenek, tak zcela očividně mozky nemají. Takže chápal, proč by je chtěl, myslím, že v tady tom případě by pro ně i možná ten můj mozek byl nějakým způsobem prospěšný, což je šílený říct, já si to uvědomuju, ale prostě koukejte na to. Oni jsou jak NPCčka. Přemýšlím, jestli je to tím, že to reálně jsou NPC. Kamon, co se stalo s tímhle kanálem? Nedávno jsem koukal na video, co mi někdo poslal z kanálu Bigge, Biggeho videa, kdy to bylo jakoby video něco, že top, nevím kolik, 10 youtuberů prostě s tou nejčistší reputací. A byl jsem tam já a byly tam o mě řečený vlastně jenom jako hezký věci. V první řadě pohodě video, za druhý jsem z toho měl takový pocit, že tam byli jenom téměř jenom OG youtubeři, vlastně jediný, kdo tam nebyl úplně OG, tak byl Jirka Vysvětluje věci a nevím, jestli ještě někdo, ale tohle to úplně stranou, když jsem na to koukal, tak mě u toho napadla taková myšlenka a to, že lidi s nejčistší reputací nutně nejsou ty nejlepší lidi, nikdo jako většinou nebývá úplně čistý, ale naopak jsou to spíš jako lidi, co mám pocit, že svoje chyby prostě jenom dobře schovávají. Tím neříkám, že jsem úplně zruda, jo, že mám ve sklepě sklad mrtvejch kočiček, ale jenom jakože spousta kontroverzí, která prostě na internetu a díky kterým se nějaký lidi berou, že mají zrujnovanou reputaci, tak jsou věci, kterýma si často, nebo spousta jiných lidí, který nejsou veřejně známí, prošli jakoby docela frekventovaně. Že jenom to, že někdo má prostě zrujnovanou reputaci na internetu, neznamená, že prostě je to ten nejhorší člověk. A přijde mi, že lidi dneska mají pokroucenou představu o tom, co to znamená být jako kontroverzní osoba. Samozřejmě vždycky je to váš úděl, když se vystavujete na internet. Když se vystavujete na internet, že tohle trošku riskujete, protože internet je, nechci říkat jeden velký bulvár, ale občas to tak působí. Musíte sami uznat, že lidi milujou, když se stane nějaká kontroverze. Každý jakoby se o to úplně, nevím, pase prostě na tom, jo. Pro strašně moc lidí je to živobytí, takže můžete doslova říct, že se o to drama zajímají, jak kdyby na tom jejich život závisel, protože tak trochu závisí. No, to je jenom taková odbočka, že si myslím, že jsem v podstatě měl jenom tak trošku štěstí, že se vnímám jako nekontroverzní youtuber, ale rozhodně to není tím, že bych byl nějaká svatá osoba, takže asi tak. Jo, tak trošku jsem zapomněl vypít ty druhý elixír a už máme 2.40, protože jsem od zase zakecal, tak snad z toho vyžvejkáme ještě nějaký XP, aspoň. Dali jsme level a půl, to vypadá, možná dva levely, to není vůbec zlý. A doopravdy ani jedna speciální mobka, ani jeden radiátor, což si myslím, že fakt budou chodit od té stovky. Policajti od 50, radiátoři od stovky. Ale taky ani jeden pes. Což je hrozně zvláštní, já nevím, jestli to je jak v Bloons TD, že máte nějak prostě předpřipravený, co na kterém Blood Moonu vám bude chodit. A vlastně mě to nemrzí, to bych kecal. Sám mě baví, že to jako jsou úplně normální mobky, protože se dobře mlátěj. Tak jo, ale vezmeme, dobijeme tady poslední várku, co tady je a půjdeme se podívat za našima fanouškama, aby se neřeklo, že se tomu vyhejbám. Hopla, ty vole, že vás tady je oši. Au, kálek se dostal ťavku, jak debil třeba. Pojďme se tady s nima proběhnout. Počkej, dál od mojí motorky, OK? To zase jako prr a pomalu. Ty vole, tak ty kámo, Usain Bolt tady, ty vole. Počkej, radši, ne, dobrý, ještě jsme v pohodě, ještě můžeme. Wow, ty jsi docela naskočila, na špeka. No a najednou už vám to tak neběhá, co? Ha, steroidy došly, že? Z červeného měsíce. Kurva, oni furt běhají. Vedle, jak ta jedla. Tak, dobrý. Máme Blood Moon za sebou, dámy a páni. Teďko přijde ta zábavná část a to je lutěníčko, lutění. Čekaj, jste se skvělý, já můžu bonk, sníkovat. Tamhle bonk. Tak. Takže začneme baťuškem tady. Bohužel nám nepadl jediný červený baťužek, z čeho jsem trošku zklamaný. No ale tohle už je naše
Sklizeň. No tady řve. Mimochodem, jak se stalo přesně tohle? Ho? Dokáže mi to někdo vysvětlit? Jak se mi objevila díra? Jakub díra, vole, tady v mojí babyce. Toto čo je? Tak to ani náhodou. Tak, dobrý. Tak to jo, to byl dobrý skem. Tak já už jdeme lutit. Takže, hele. Great heist, 10% víc peněz. Nacházíme, tak to se velmi hodí. Nějaké knížky, knížky si pak přečteme všechny naraz, pochopitelně. Ty nebudu číst takhle po jednom. Ale jo, ok, tak chápu. Jsme doma. Tam ale hromada knížek, to se mi líbí. Tak, pojďme číst. Naštěstí čtení v této hře není nuda. Dvě elektrické knížky, 61, takže už jenom 14 bodů nám chybí. To by možná mohlo jít. Spousta pistolí. A máme skoro vylevelné magnumky. A mě pak zajímá, co je jako další v pistolích. Okay, handguns, SMGčko a Deagle. A já se nejsem jistý, jestli SMGčko a Deagle, to jako Deagle tváně, nevím, jestli jsem někdy Deagle v Seven Daysku měl. Ale to by mohla být celkem dobrá silence nutá pistola, jestli... Otázku, jaký to bude dělat bordel, musíme to potom vyzkoušet. Jo, je Magnumka je nejvýkonnější, ale dělá největší hluk. Takže Magnumka fakt není dobrá na silenced gameplay, nebo na assassin gameplay, ale jakoby dokáže, nebo ale jsou tam další věci, které nám to budou moc nahradit. 8x knife guide, to by nám mohlo hodně zlepšit nože. A mě zajímá, jestli tady je něco dalšího po mačetách ještě v nožích, protože si myslím, že ne, ale ruku do ohně bych za to samozřejmě taky nedal. Ne, je tady jenom Honza mačeta, ok, škoda. A teda ještě 4x Tools Digest, steelkový věci, kvalita 6, no tak na tohle jsem čekal, baby. A dobré, ale lutneme, co jde, z týhle bedny a jdem to vyložit domů, to kolo tady, víte co, já si to kolo vezmu sebou, jen tak, protože můžu. Tak přemýšlím, že bychom si mohli teoreticky to kolo a motorku dát někam jako na výstavku. Kamo, takhle? To je dobrý, ne? Takováhle garáž tady mini. No. Ještě nějaký světýlka k tomu dáme a to je za mě dobrý. Víte, vlastně mě děsně baví, odkud jsme jak kdyby přišli v tady té sérii, kdy jsme se fakt prvních pár epizod museli schovávat před zombíkama a teďko jsme jejich nejhorší noční můrou. A za předpokladu, že dokážou snít, I guess. Ale prostě jednoduše, je tady to skvělá série, fakt mě baví. Ta verze 1.0 nesklamala. Je tohleto obecně skvělá hra, zatím mě neomrzela, což je až trošku jako šokující, ale nevím, prostě má to furt co do sebe. Každopádně si myslím, dámy a pánové, že pro tuto epizodu to už bude moc být doopravdy vše. Chci vám poděkovat za sledování a budu rád, když se uvidíme u dalších videí. Mějte se krásně, zatím šahoj.